Pokud se bavíme o lidech, kteří jsou jako jaksi mimo ten nastavený systém, tak třeba poradce prezidenta republiky Martin Nejedlý podle serveru aktuálně CZ se vrátil z Číny z nějaké služební cesty a potom byl vidět jaksi mimo karanténu, byl vidět ve městě, byl vidět v nějaké restauraci podle serveru aktuálně. Tak by mě zajímalo, jestli to je správně. To je naprosto špatně a pokud tu karanténu nařídil nějaký orgán veřejného zdraví, tak tam je přímá sankce 500 000 korun za porušení karantény a tak to by to rozhodně být nemělo. To jsou případy, které by měly zůstat vlastně pod kontrolou. Ale vlastně na to taky ten systém úplně nedosáhne, protože kde není žalobce, tam není soudce. No ne, tak to, pokud jako tento podnět je, tak samozřejmě orgány činné nebo orgány veřejného zdraví, abych to nepřeháněl v této etapě, by to měli šetřit a tato informace už se objevila ve veřejném prostoru, tak by na ní někdo měl reagovat samozřejmě.